Je rok 2020 a pandemie koronaviru zasáhla takřka celý svět. Otázku, jak současná situace ovlivnila chod zdejších významných institucí, nám zodpověděli ve Velkých Pavlovicích. Mateřská škola je zavřena od 19. března, kdy zřizovatel rozhodl, že ji teda uzavírá z tohoto důvodu. A začali jsme hned teda dezinfekcí všeho, podlah, klik, toalet, umývadel, hraček, což bylo asi nejnáročnější, ale protože máme i parní čistič, tak se nám podařilo s dezinfekcí a s parním čističem již vykonat vše, i kuchyň, takže takhle máme hotovo. Tím, že ta prodleva jsme nečekali, že bude tak dlouho uzavřeno, tak jsme pokračovali dál úklidem skladu s pomůckama a dalších skladů, co tu máme. A samozřejmě nezapomínáme, ale ani na děti. Chodíme tak, že si paní učitelky rozdělím na dvě části a společně vždycky vytvoříme nějaký plán, říkejme tomu asi aktivit, tak jak kdyby děti byly tady a dostávají přes facebookové skupiny tříd úkoly, pracovní listy, ale i úkoly naven. Záleží na každém rodiči, jak moc se tomu dítěti věnuje. Zaměstnanci školky ani v této době nezahálí. Ušili roušky pro nemocnici v Kyjově a pro dětskou nemocnici v Brně, které věnovali také obrázky a hry. Moje paní učitelky fungují tak, že na střídačku chodí do školky, a protože vnímám, že tu máme dost potřeb, které se nám nyní hodí, a to už jsem zmiňovala, uklid těch skladů s pomůckami, každá ve třídě se podílela na dezinfekci hraček a pomůcek. Dále teda tak připravujeme aktivity pro děti na doma, takže fungujeme obdobně jak paní učitelky ve školách, že jsme na naše děti nezapomněli. Chceme, aby věděli, že i v této těžké době na ně myslíme a alespoň takhle na dálku se snažíme je vzdělávat. Teď třeba jsem se rozhodla a začneme po Velikonocích už se chystat na nový školní vzdělávací program. Už mám rozpracované, co která paní učitelka dostane za úkol, tak aby jsme si připravovali nové podklady pro tvorbu tohoto školního vzdělávacího programu i třeba z pozice z domova. Takže něco, když není zrovna paní učitelka tady, tak bude připravovat věci doma na počítači a pak se zase tady takhle nějak prostě budeme střídat. Tato situace je velice náročná pro všechny. A přesně nevíme, jak budeme fungovat, až se otevře. Jediné, co tuším a o čem se začíná povídat, není to ještě odsouhlasené, tak i zápisy proběhnou jenom formálně. Zápisy do mateřské školy bude jenom s dítětem. My jsme měli připravené i takové hrátky, jsme to nazvali, kdy jsme chtěli, aby sem chodilo dítě, které se zápisu zúčastní se svým rodičem, aby si zvykalo na prostředí, na paní učitelky. Bohužel situace je, jaká je, tak i toto jsme museli omezit. Takže je to složité, je to těžké, ale snažíme se teda dál. Způsob, jak fungovat v nouzovém režimu, hledá Ekocentrum Trkmanka. Změnilo se toho hodně, protože vlastně účinnosti toho, že zavřeli vlastně základní školy, takže přestali k nám jezdit na programy, vypadalo to, že budou jezdit mateřské školky, ale ten režim prostě se upravil tak, že nejezdí na environmentální programy ani ty mateřské školky. Takže co jsme pro letošní rok měli vlastně do konce června uzavřené smlouvy na školy v přírodě, na programy, takže všechno je to vypovězeno. A informace, které dostáváme od ředitelů, je to, že nemáme počítat s tím, že by přijeli i na podzim, protože budou dohánět tu výuku, kterou zameškají teďka. Jak tedy fungujete v nouzovém režimu? Původně jsme chtěli jenom s kolegyňkou si tady ušít roušky jenom pro nás, jako pro zaměstnance, případně rodinné příslušníky. A pak se z toho nakonec stal 14-denní maraton, kdy jsme vlastně všichni zaměstnanci ve 12-hodinových směnách šili vlastně roušky. Některé byly za úplatu, protože materiál jsme zháněli, nakupovali, takže některé byly za úplatu a některé jsme prostě dávali nemocnicím zdarma. Takže prvních 14 dnů jsme vlastně
vlastně šili roušky. Teď momentálně po dohodou vlastně se zřizovatelem dáváme nějakým způsobem jako centrum dohromady a zkoušíme vymýšlet, co by bylo pro nás zajímavé, co by nám mohlo nějaké prostředky na to, aby jsme ten provoz zvládli přinést, takže hledáme a hledáme prostor. Jaké máte plány do budoucna? No, je to složité vzhledem k té situaci, která je, a co v současnosti určitě, na čem hodně pracujeme, je to, že v případě, že bude možnost pořádat vlastně letní příměstské pobytové tábory, tak hledáme prostě způsoby, jak to udělat i v případě, že by se jednalo o menší skupinky dětí. Takže budeme využívat prostor ekocentra, budeme využívat prostor sadu, prostě budeme hledat všechny možnosti, tak jak využít vlastně naši nabídku a současně podpořit i rodiče, kteří budou mít pravděpodobně vyčerpané dovolené, nebudou mít finanční prostředky na to, aby jsme si mohli postarat o děti a případně získat i nějaké prostředky pro nás. Uzavřené jsou také obě místní školy a výuka se tak ze školních lavic přesunula do domácího prostředí. Škola byla uzavřena od 11. března. Učitelé v podstatě zůstali doma, fungují na dálku, to znamená, že se dělá komunikace buď mailem, telefonicky, dělají se videokonference a tak dále. Ti, co nemají možnost přístupu k počítači, tak si chodí pro práce do školy, kde teda jim to vydáváme v tištěné podobě. Pracovníci ostatní, čili provozní, ti do práce chodí, takže se střídají, když je potřeba, tak jsou v práci, jinak teda zůstávají doma. Paní hospodářka to má vypsané úřední hodiny, protože rodiče chodí pro ošetřovné, tak jim to prakticky vydává. Já teda chodím do práce skoro každý den v podstatě. Jinak během tohoto období provádíme ty nejnutnější práce. Vyměňovali jsme třeba konvektomat, který se nám pokazil ve školní kuchyni těsně před tady tímto obdobím, tak to jsme vyměnili, spravili. A teďka se vlastně jenom čeká na období, kdy se to otevře, aby teda se mohlo provést předtím školení kuchařek a tak dále. Jinak co se týká potom zápisu, ten jsme měli ve čtvrtek, dostavilo se tam 39 rodičů, z toho 9 požádalo o odklad a 30 žáků vlastně bylo přijatých. To se provádělo bez osobní přítomnosti žáků, čili chodili jenom rodiče. Měl jsem to nachystané tak, že chodili během celého dne v určitých intervalech, aby se tady nepotkávali. Samozřejmě za přítomnosti zdravotnických potřeb, to znamená roušky a tak dále. Gymnázium je zavřité od 11. března, což je už téměř jeden měsíc. Samozřejmě chod školy to ovlivnilo, protože výuka z té běžné prezenční se změnila na formu distanční, to znamená výuka probíhá především na dálku. Využíváme k té výuce informační systém školy, takzvaný EduPage, což je informační systém, který umožňuje komunikovat se žáky, předávat úkoly a využíváme tedy tuto novou formu. Je to velmi náročné jak pro vyučující, tak samozřejmě i pro žáky, protože to je zcela nové prostředí, nové zkušenosti a myslím si, že v mnoha případech to spíš vede k tomu, že odezvy žáků jsou takové, že radši by měli tu prezenční formu a radši by chodili do školy, než dennodenně vysedávali u počítače, čekali, co, jaký úkol na nich jako vypadne. Jak současná situace ovlivní maturity a přijímací řízení? Tak podle zatím stanoveného scénáře, pokud studenti přijdou do školy v druhé polovině května, tak třetí týden na to by měli probíhat maturitní zkoušky. Zase ještě týden předtím by měly probíhat přijímací řízení pro budoucí studenty. Současná omezení samozřejmě také zásadním způsobem ovlivňují místní farnost. Co se týká toho formálního fungování, tak bohužel kostel musí zůstat zavřený, takže tam ta změna je výrazná, ale snažíme se i přes to omezení fungovat a vím z reakcí lidí, že když nemohou přijít do kostela, a vlastně v té jednodušší formě tam si vyslechnout čtení z Bible a k tomu vysvětlení, tak v té těžší formě musí si to přečíst sami a modlí se doma. Jak vy osobně vnímáte současnou situaci? Mně prakticky se život nějak nezměnil, protože já se ráno probudím, jmenuji se stejně, za den sním taky jídla stejně, nesním toho víc, snažím se teda modlit ne moc víc, ale jakoby lépe. Takže tady po té stránce ta změna není tolik výrazná, ale určitě se mě jako každého z dalších lidí dotýká to, když ta základní potřeba člověka, nějaké sociální takové interakce je zapovězená. Že máme se držet v nějakém distancu od ostatních. Vážení občané, dostává se mi příležitosti
vám prostřednictvím RTV je regionální televize Jih poděkovat za uplynulé těžké dny, které nebyly jednoduché pro nás, pro všechny. Já, abych na někoho nezapomněl, tak bych nerad vyjmenovával všechny dobrovolníky a všechny ty, kteří se podíleli nejenom nám, městu, ale i vám, občanům, zvládnou tyto těžké a náročné dny, neboť se v podstatě v tomto okamžiku učíme za pochodu. Já děkuji všem lidem, kteří se nestarali jenom o sebe, postarali se o své blízké, o své sousedy, ba i o ty cizí sestřičky v nemocnicích, lékaře. Chci říct, že toto období nebude tak krátké, jak jsme si mysleli, byť teda se chystají zřejmě podle všeho, jak tvrdí vláda, zmírnění této karantény. Každopádně ještě jednou děkuji za to, jak jste to všichni zvládli a přeji vám nejenom krásné prožití velikonočních svátků v kruhu nejužší rodiny, ale zřejmě i krásné prožití májových dnů a doufám, že když nic, tak hody nám klapnou a že si vezmeme z této mimořádné situace určitě poučení, jak do budoucna. Závěrem, abych to trošku odlehčil, doufám, že příští rok nás tento virus mine, neboť, jak mnozí víte, meruňky kompletně zmrzly a neměli bychom z čeho na příští rok vyrobit tu dezinfekci. Přeji vám krásné dubnové a májové dny a děkuji ještě jednou vám všem, děkuji i těm, abych na ně nezapomněl, co nás kritizují, co nám posílají připomínky, protože všechny tyto věci nás posunují dál a víme, jak to příště dělat lépe. Ještě jednou děkuji.